Jak vás to napadlo? Proč pro boha? Ty mě děsíš. A víš to jistě? Ne, to je ujetý, to... si děláš srandu, ne? Ale moc šancí bych mu teda nedával. Samozřejmě, prosím. Zase se chystá někoho zabít? Takovej průšvih v Rubavě nepamatuju. Tohle nemůže dopadnout dobře. Tak to nebude žádná prdel.